Tak snad příznivá zpráva pro všechny řidiče. Po dlouhém projednání jsme vydali stanovení místní úpravy, kterým se povoluje přeznačení některých úseků silnic první třídy jako silnice pro motorová vozidla, což hlavně nejvíce řidiče bude znamenat to, že na některých úsecích se zvýší nejvyšší dovolená rychlost. V současné době už mám informaci, že ředitelství silnice a dálnic vypsalo výběrové řízení na zhotovitele výroby dopravního značení a následné usazení. Takže já doufám, že nejpozději na jaře příštího roku už by ty značky mohly být osazeny. To je těžké říkat teď nějaký přesný termíny, jiné výběrové řízení probíhají nebo mohou probíhat. Takže možná už v optimistické variantě by nový zhotovitel mohl být pod smlouvou někdy koncem září, začátkem října letošního roku. Myslím, že z pohledu prostého občana je asi velice nesrozumitelné, že když dojde ke změně nějaké zákona, který tohleto přímo ovlivňuje, což se stalo loni před koncem roku. Takže potom státu a všem jeho složkám, včetně kraje, trvá další rok a kus, než se to uvede v praxi. Já samozřejmě rozumím všem termínům, lhůtám tomu, že to je potřeba projednat, vznikají stanoviska a tak dále a tak dále. Musí se soutěžit značky, ale z pohledu jako běžného fungování to není podle mě úplně optimistická zpráva o světě v této věci. Ale budeme jezdit 110. Tak jenom když se potom přehlednou mapu, kde je barevně znázorněno, kde by se mělo jezdit, v jakých posicích, jakou rychlostí. To znamená to, co je žlutý, je 110. To, co je žlutý, je 110. A na ten hrádek bude silnice z Bílého kostela označena taky jako silnice pro motorová vozidla, zůstane 90 km rychlost, je to legislativa neumožňuje, ale došli jsme k názoru, že je hodný to označit, aby jsme tam vymezili provoz pěší, cyklistický dopravy a pomalých vozidel, aby se tam zvýšila bezpečnost na tomhle úseku. A v platnost to teda vstoupí v okamžiku, kdy si tam dají ty značky, nebo že třeba by teďka tam někdo ušel a argumentoval tím, že jste rozhodli, to nemůže. Prostě až tam budou ty značky, tak v tom okamžiku začne platit. Přesně tak.